Vybavte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Komedii o muži, co měl neustále zpoždění. Drama hrdiny, který svůj život obětoval v boji proti fašistům. A nebo krimi o spletitém pátrání po ztracených klenotech. Racek má zpoždění, Zajtra bude neskoro, a nebo Lupič legenda. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.